Dobrý den, dámy a pánové. Vítám vás u dalšího videa Žluté kapely. Ale já vám něco řeknu. Taky umíme na všechny hudební nástroje. Od dengácí, nevy babičky až po bicí, naše vlastní zadky. No, když jsem u toho, zaspívám Golden, Your Idol, nebo What's the Sound Like, nebo svoji písničku. Tak já dám Golden. Hen, ha, wanna go, hey, hey, wanna go bow, wanna know, ha, logo bin, hey, you can't have a day, wanna be good, remember the right, wake up a time, a day, how I got the fire, and I went, go, what a cup of baby, have a dark eye, I'm done hiding now, shining like a wanna be. Now we are hunters, because by now I believe we're going up, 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 and molly, giving a golden, giving a golden, oh, under hiding. Now we shining like I wanna be. Wake I away, we go away. When I go by, tak já nám zpívám señoritu. Forgot of what I've been, señorita. Wake up in a baker, lineritas. When I about to la la la. Wake up, la la la. I could go now. And I could pay them and I'll take a look. I could pay them and la la la. A dost. Už mě to nebaví, dáme tam pořádnou hudbu, kamarádi. Kterou budu samozřejmě zpívat. Tak a když jsem od toho začnu mluvit trošičku. No, doufám, že už mluvím trošičku jinak a líp. Pokud ne, tak zavolejte na krizovou linku 116 111. No, teďka mluvím pořádně. No! No! Je tohle už lepší? No. Já vám ukážu hlas mý přítelkyně. Ahoj, já jsem přítelkyně šéfa od Žluté kapely, Matěje. A doufám, že mě budete mít rádi, protože já tak vám taky někdy naspívám nějakou písničku. Chcete? Pokud jo, tak napište do komentu. Naspívám jemnou teď. Zaspívám Golden. We going up, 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 gonna Maui, gonna golden, oh, and then hiding now we shining like a boy be. Oh, we are hard as we go, fight now, I believe. We going up, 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 gonna Maui, gonna golden. A tady vám představím našeho kamaráda, který hraje ve Žlutý kapele. Jmenuje se... No vlastně nehraje ve Žlutý kapele, ale já živýho přítele. Jmenuje se Jakub Hejsa, Jakub Janíček. Takže teďka
Nubík vám teď zaspívá. Já to znám. A vůbec mě to nebaví, když kolem mě to nebaví, o sobě až moc. Lidi, doufám, že se vám písnička líbila, kterou zpíval Noob, kterou teda zahrál Noob. A teďka tak vám dáme vyslechnout Noobíka. Teď vám zaspívá Noobík. Děkujeme za pozornost.
Dámy a pánové, doufám, že se vám písnička líbila. Teďka vám dáme zase Nubíka. Dobrý den, já jsem přítelkyně Matěje Hejzlera. To je šéf žluté kapely, který to tu teďka celý řídí. Takže já teďka vedle sedí, protože já si s ním teďka povídala, než Nubík nás zase přepojil. Takže když jsme u toho, jdu nám zahrát, je to mým přítel.